Trus, trus, funky, trus. Já vás vítám u dnešního videa. A dneska téma je otravní učitelé. Prostě tak. Vrhneme se hned na první otázku. Když si asi říkáte, že hned, když vám jde až špatnou známku, hned se vás zasedu. U někoho to je, ale u nikoho ne. U nikoho ne. Takže k věci. Učitelé třeba na vás zasednou, že tam třeba něco říká, třeba že vaše rodina maká a tak. Pak ona chce, abyste pak ty se si neměl hovno a prostě vám dá 5. Prostě se nás zasedne. Je to asi tak. No, nikdy to je jinak. Třeba prostě má rád ty chytřejší. Ráda chytřejší, který má chytřejší hlavu. Ale to je úplně jedno. No a co? Že má chytřejší mozek, no co? Je chytrej? Je chytrej. Ale mě to nezajímá. Tak je chytrej. Tak je chytrej. Je chytrej. A to je úplně do prdele, úplně jiný. Pardon. Omlouvám se. Ale to je jedno. Pak je to tu třeba nadávání. Prostě jsou sprostý, občas hodně sprostý. Prostě jsou občas strašně sprostý, což by opravdu neměly být. Nebo ne. Nebo jo. Nebo ne. Nejhorší jsou učitelky prostě. A nebo učitelé. Prostě učitelky říkají, těšte se na učitele, až přijdou, budete zlí. Přijdou, pak zase řvou a to je jedno. Ale zatím je to dobrý, já to mám zatím ve škole dobrý. Zatím. No. A poslední otázka. Si říkáte, proč pořád máte na vás blbý keci, nebo vám prostě říká příjmením. Třeba jste Jaroslav Popelář a vám bude říkat Popeláři, pojď sem. Chápete? A všichni se zasmějou. To dělá to někdy? Takže to bylo z dnešního videa vše. Já se s vámi loučím. Čus, trus, funky. Zídan. Trus.